Pražská tržnice se stala ve čtvrtek 7. září místem, kde se představila budoucnost v celé své kráse. Uskutečnil se tady festival s názvem Futureport Prague. Žijeme v úplně úžasné době, kdy spousta technologií a technologických inovací umožňuje udělat něco skvělého pro tenhle svět. A chtěl jsem, abychom tyhle informace dostali mezi lidi, abychom se co nejvíce mezi lidmi bavili o tom, kde ty technologie jsou, co dělají, kam to jde. A chtěl bych, abychom vytvořili takový impuls pro Českou republiku, aby se o těchto technologických inovacích začalo více mluvit, více se o ně lidi zajímali, nadchli se pro ně, abychom znovu pomohli České republice dostat se mezi evropské technologické lídry, kam si myslím, že patří. Festival nutí návštěvníky zamyslet se nad tím, kdo vlastně jsme, kam směřujeme a co bude dál s naší samotnou existencí. Potřebujeme být ještě úspěšní v tom vlastním životě. A v tom vlastním životě znamená najít to lidské štěstí, dělat aktivity, které vycházejí ze mě, ne které chce ta společnost. To, co mám opravdu rád, tehle ten posun začne být vidět u té mladé generace, protože ta už s technologií, s technikou, s penězma nebude mít tak velký problém, jaký jsme měli my. Ale skutečně jediný problém bude ne se nenudit, ale přemýšlet o sobě. Areálu pražské tržnice se návštěvníkům představila celá řada úspěšných společností, mimo jiné z oblasti vývoje a výzkumu nanotechnologií. Získali jsme financování na podporu excelentního výzkumu v nanotechnologiích do oblasti průmyslového využití biomedicíny, do oblasti čištění vod, renovování ovzduší. Cílíme převážně na pomoc malým středním podnikům dostávat se na třetí trhy, na mimoevropské trhy. V rámci jednoho evropského projektu jsme získali možnost dostávat jednotlivé firmy na čínské trhy, na trhy Ameriky a na trhy Kanady a pomáhat jim navazovat spojení v obchodě a v excelentním výzkumu. Pro společnosti zabývající se vývojem nanotechnologií je v současné době nejdůležitější rychlé uvedení výsledků jejich práce na trh. Pružná reakce výrobců spolu s legislativou pomůže zachránit mnoho životů. Největší poptávka je v dermatologii, popáleninové chirurgii a přichází samozřejmě úvahu i vnitřní aplikace, to je na řešení herní, akceleraci léčby nějakých prasklých a poškozených vazů a šlách, velké léze kostní, ale i gynekologické aplikace. Moderní technologie nacházejí čím dál větší uplatnění i v průmyslové výrobě, jakou je například osvětlovací technika a optika. Jsou to optické prvky pro automobilový průmysl, optické prvky pro světla, která se používají v supermarketech nebo v indoorovém jiném osvětlení pro kanceláře, skladové prostory a podobně. Ta optika sice se velmi obtížně navrhuje, je to složitý proces i z hlediska matematiky, i z hlediska fyziky, ale ve svém důsledku se daleko produktivněji a levněji vyrábí. To znamená, může být levnější, může se dělat ve velké množství a zároveň se tam dají dosáhnout funkce, které u běžné klasické optiky možné nejsou. My děláme nanopovlaky nebo jako povlakování materiálu a celkově vytváříme takové povlaky, které zvýší životnosti nástrojů nebo jejich funkční vlastnosti. Vrták nebo fréza něco vydrží pětinásobnou dobu, než by to vydrželo bez toho. Děláme materiály pro kosmický výzkum nebo respektive pro sondy, které lítají do vesmíru a tam to zase je o tom, že snížíme váhu celé té sondy, čím snížíme samozřejmě náklady, jaké jsou potřeby pro poslání do vesmíru. Technologiemi nabitý den nabídl také virtuální realitu, elektromobily a v neposlední řadě diskuze s odborníky na téma, jak uspět v budoucnosti. Thank you.